umění v dnešní době, v umění době digitálního věku. A ta umění v digitálním věku prochází velkýma změnama. Jeho vnímání vypadá různorodě. Jo, lidi se dělají všelaké věci a zároveň pořád zůstává tím, co pro nás vždycky umění bylo, že k nám nějak promlouvá. Ale například Mona Lisa na motorce, to tady dřív nebylo. Umění se mění. Je to pořád ještě umění? A o tom bude ten dnešní náš panel. Takže já tady vítám Julii Schisslerovou, Vratislava Pecku alias Postrlada, Janu Kubátovou a já, Jan Bruckner. Mě asi neznáte, ale tady tři hvězdy vpředu určitě znáte, ale my si vlastně projedeme i kdo tady vlastně s váma dneska bude povídat a s kým tady budeme diskutovat, tak já vám tady popovídám teď o tom, kdo jsou či nejsou. Takže já vás tady vítám. Já teda začnu asi rovnou tady u mě nejbližší dámou Janou a jejím alter egem, který vznikl v umělé inteligenci. Takže Jana Kubátová, iniciátorka NFT projektu Here After the Art a pracuje dlouhou dobu v oblastech kolem umění a už teď dlouhou dobu i prokopává cestičku novým umělcům v NFT světě. Já si myslím, že první asi otázka, která by na tebe měla zaznít, jak se máš, co tě teď baví, co teď vlastně děláš? Mám se dobře a co mě baví je, že přesunula jsem se trošku z toho klasického módu člověka, co žije v určitém místě, což pro mě byla Praha celý život, tak jsem se stala digitální nomádkou. A momentálně mě nejvíc baví projekt Here After the Art, který... Což je tady tato zajímavá záležitost. Který je globální a pracuju se skvělýma umělcema z různých koutů světa a budu o tom mluvit dneska i. Mě tam hrozně zaujala taková ta točící se symbol, co tam máme vidět. To určitě nám potom o tom povíš asi v té budoucnosti, protože to je nějaká asi zpráva pro budoucnost tohle, jestli to chápu správně. Je to taková, je to NFT jako časovaná kapsle, ve který je skrytý určitý message, ale k tomu se dostaneme, nebo mám určitě, to přes... Určitě, k tomu se dostaneme, no. Jenom teď jako zajímu, co vás baví, co teď je na bílé dně, takže teď je to právě to umění, který nám ukazuje trošku, kam to vlastně ten svět směřuje. Tohle je neuvěřitelně transformativní hypnotická záležitost. Jak se jmenuje ta umělkyně? Současně, tam ještě jako vlastně chybí to audio, který v tom taky hraje svoji roli. A už to tam máme, ale... Florence a SM Brück. Ona je z Argentiny, je to jedna z umělkyň, která je v tom projektu. A je to vlastně, tohle dílo nějakým způsobem reflektuje její vizi toho, kam se to umění bude dostávat, protože je to nějakým způsobem spojení tradičního světa a toho digitálního pro ní. A vy teda jako v rámci toho projektu, o kterém ještě určitě padne jako řeč během celé dnešní přednášky, protože to je taková, jakoby by řekl, červená niť té naší přednášky nebo toho našeho show, diskuzního panelu, tak vy tam máte těch umělců celou řadu vlastně, z různých částí světa. Jestli to je ten základní princip té věci? Je, ale já bych nejdřív dopředstavila ostatní. Ano, dobře. Tak já mě to hrozně zajímalo a chtěl jsem to slyšet, tak děkuji. Tak já předám teda slovo dál. Takže jsme se tady prošli, Janu, s jimi zajímavými projekty. Další dámu, kterou musím okamžitě představit, je Julie Schisslerová, kterou velice určitě dobře znáte. Dlouho se pohybuje v oblastech evangelizace a popularizace metaverse světu, virtuální reality, specializuje se na spoustu oblastí. My se vlastně známe taky vlastně z Brains Immersive, Brains VR, kde pomáhá tvořit nové imerzivní zážitky, které vás přenesou do jiných světů a tak dál. No a myslím si, že asi obligátní otázka opět zazní na Julii, co tě teďkom baví a na čem teďkom třeba pracuješ? Já vím, že jsi všude. Třeba nedávno jsem viděl Rudý koberec na jistém známém festivalu. Je tě vidět všude možně a tvůj život je určitě pestrý, takže pověz nám, co tě teďkom baví, co teďkom děláš. Děkuju za představení, hezké odpoledne. Ano, vrátila jsem se nedávno z filmového festivalu v Cannes, což byla úžasná zkušenost, ale o tom tady dneska vyprávět nebudu. Baví mě, co mě dneska baví, hrozně se těším na pondělí a na to, s čím přijde Apple.
Je to taková jakoby naše modla mezi lidma, kteří se věnují virtuální a rozšířené realitě, metaverse, takže jsme v plný očekávání, jaký headset představí Apple v pondělí. To možná změní trošku naše uvažování, směřování, možná ne, uvidíme. A tak to mě hodně baví momentálně, taky se věnuju holkám v Metaverse, což je komunita, kterou jsem založila, kde se snažím propojovat holky, které zajímají všechny tyhle ty imerzivní technologie, AR, VR, Metaverse, NFTčka i krypto a ukazovat jim, že se nemusí tohohle světa bát, že to není jenom, nebo bohužel je to jenom bro culture zatím, ale my to změníme. A taky, jak je tady vidět z nějakých těch fotek, věnuju se nejvíc prostě tady virtuální realitě, mluvím na konferencích, snažím se popularizovat všechny tyhle ty témata i skrz sociální sítě, především přes LinkedIn třeba. A je teda v Metaverse už mnoho žen a dívek, který z toho pohybují nějakým směrem kupředu? Jak to vypadá teď? Já jsem tu komunitu založila před rokem a dneska je nás něco kolem 200, což považuji za slušný číslo, když vezmeme na to, jak je to níž téma. A je to fajn v tom, že jsou tam holky seniorní, který vědí, už mají svoje projekty, vy jste tady třeba i Jana, a pak jsou tam holky, který ještě o tom nic nevědí, který naopak se můžou díky těm seniornějším holkám nějak vzdělat a propojit se a vytvářet nějaký nový projekty třeba společně. Tak děkuji, já myslím, že k tomu se určitě ještě dostaneme, protože máme hodně témat před sebou, teď máme takový to představovací kolečko. A určitě teď dalšího, koho bych představil, tak je tady Vratislav Pecka alias Posterlat. Já bych se tě rovnou zeptal, vrátil, abych se na to ptal teda, jo, a budu předstírat, že to nevím, jo, ale co to ten Posterlat znamená? To je, lat, to je nějaká zvláštní zkomolenina Vratislav, což už je hodně originální jméno, nebo? Je pravda, jak zavím všechny, děkuju za pozvání. Je pravda, že hodně lidí si myslí, když mi píše třeba na sociálních sítích, že jsem jako Vladimír, že mi píšou Vlad, nebo to komolina Posterlat, to se mi stalo, když jsem třeba byl na Czech Design Weeku, tak jsem tam měl krásně napsaný nad svojí výstavou Posterlat, to jsem úplně spanikařil. No, ale je to Posterlat, je to něco, co mě napadlo v první chvíli, když jsem si řekl, že začnu dělat plakáty, dávat je na Instagram. Tak mě napadlo, poster boy bylo takový cheesy, a ještě to bylo zabraný, tak jsem vybral Posterlat, to je britskou angličtinou vlastně chlapík. Takže to je let, to je jako z britského slangu. Dobře, a vlastně hrozná čest tady, že ty s náma sedíš, protože ty jsi jako hodně etablovaný umělec, který měl tu možnost a seš v té elitní skupině lidí, kteří vystavují třeba na Super Rare a jsi člověk, který je neuvěřitelně produktivní. Jo, já vlastně, když tady ukážu třeba nějakou z těch tvoreb, tak vlastně ty oživuješ plakáty, které posouváš na novou úroveň, jako přistupuješ tím uměleckým způsobem. Jak vlastně tě napadlo vůbec jít tímhle s tou cestou, že plakátu vdechneš takhle jako 2D život, to 3D, nebo 4D pohyb nějaký. Takže vlastně, jak se k tomu dostal, protože to je hrozně zajímavá oblast, tady tohle. Já jsem plakát začal dělat kvůli tomu, že jsem vždycky jako grafik, předtím, než jsem začal s těma poustrama, tak jsem jako grafik dělal hodně editorial designu, to znamená, že jsem dělal časopisy a různý tištěný věci. Vlastně jako médium mě úplně první mi vyvstalo jako plakát, takže jsem začal dělat plakáty, potom jsem to v NFT, nebo do NFT formy jsem to posunul, do těchto těch animací a není za tím nic moc hlubokýho, spíš než že mě napadl plakát a že jsem třeba do budoucna možná doufal, že by si ho třeba někdy mohl koupit někdo, takže, nebo že bych ho třeba jenom mohl vytisknout, takže proto jsem začal s plakátama. No já jsem se vlastně díval na to, že jestli je to skutečně reálný číslo, že ty už máš na konti nějakých 900 děl, je to tak? Jo. To je neuvěřitelný, jako to děláš tak 10 denně, ne? Já jsem začal před 7 lety. Bylo to takové, že hodně vlastně těch poster designérů na sociálních sítích dělá takovou poster a day challenge, kdy se vlastně těch zdokonalí takovou umělci nebo grafici a tím, že vlastně člověk dělá těch děl co nejvíc, tak tím si hrozně moc dokonaluje
já nevím, uvažování o kompozici nebo práce s barvama. A já jsem vlastně dělal něco podobného. Hned první rok mi došlo, že ještě s prací není možný to, aspoň v mém světě to nebylo možné zkombinovat, takže jsem dělal aspoň co nejvíc jsem dokázal. No a loni už jsem jich udělal třeba jenom 90. První rok jsem jich udělal asi 150, takže to trošku padá dolů. Tak, jako slyšel jsem, že máš připravené i nějaké jiné projekty. To mě vlastně jako zajímalo taky, co tě teď baví, co teď vlastně děláš, co připravuješ. Já vím, že se tady klube nějaká spolupráce, nebo je tady spolupráce s Janou a na jejím projektu Here After the Art? Protože přesně to je... tak. To je ještě na začátku a to ještě se všichni dozvědí. Dobře, to ještě je trošku tajný. Jo. A takové ty věci, třeba využívání alternativních technologií, vím, že teď si mluvil o nějakém tom obnovování těch tisků a tohle to asi tak ještě nechceš pouštět, takové ty věci s těma pohyblivýma tiskama, ne. Obnovování tisku? Takové ty těmi čočkovými tisky. Jo. Je pravda, že plánuju teďka spustit limitovanou edici lentikulárních tisků, jo. Což jsou vlastně tisky, které vlastně vypadají z každého úhlu trošku jinak. A pracuje to se světlem a je to taková jako... A není to potřeba elektřina, je to vlastně analog, přesně ale tak, funguje přesně to. Tak. Je to vlastně plakát, který je teda plastový a povesí se na zeď a člověk vlastně z každého úhlu za pomocí světla vidí jinou barvu nebo jiný objekt. Paráda. Takový old school AR. Přesně. Ono se v tom dá dělat i 3D obrazy a je to opravdu taková zajímavá technologie. Lidi to znají třeba většinou z takových těch mrkacích pravítek, že jo? Takový ty mrkačky, co bývaly a podobně. A každé tohle už je jako hodně vážný, protože tam už jde o složitý tisk. Není to úplně jednoduchý na výrobu. Co jsi říkal, tak vlastně bylo těžké vůbec najít dodavatele, že jo? Jestli se to chápu správně. Dobrý, tak já už nebudu teda teď dál to řešit. Já jenom v rychlosti představil i sám sebe, protože mě většinou asi neznáte. Je trošku divný představil sám sebe, že já jsem Jan Bruckner, jsem trošku tady z jiného světa, jsem tady z jiné bubliny, já jsem z filmařiny a z digitální tvorby, zabývám se realizací virtuálních taky zážitků, přesto jsme se potkali tady s Julií. A zároveň se v poslední době zabývám hodně propojováním filmu, animace a různých vizuálů a virtuálních světů. Takže já jsem tady spíš jako ten digitál, píšeme se jako, že digital artist, ale nejsem umělec, my to děláme spíš komerčně, jo? My jsme takový komerční výtvarníci, jo? Děláme to vždycky jako nějaký freelancři za život, jo? Takže to jsem já. Takže to jenom, abyste věděli, že se taky zabývám, jaký mám background, abych trošku rozuměl tomu, o čem budete mluvit vy tři a budeme se nějak snažit spolu diskutovat různá témata. No nic, takže já bych se poslal tomu hlavnímu, k tomu našemu panelu, protože úvod byl docela dlouhý. Takže náš panel je o nějakém tom umění a kreativitě v éře NFT, AI, Metaverse a Web 3.0. Je to strašně široký téma. Na tohle by mohly být třeba čtyři diskuzní panely, pět přednášek a my se to budeme snažit trošku projet, tohleto téma. Jo? A první obligátní otázka je samozřejmě, co je dneska umění. Jo? Tady ty otázky byste se měli dát, pak další věc, jak umění v digitálním věku bude fungovat, co se s ním děje pro nás, pro tvůrce a pro kreativce, pak NFT a umění, to nám tady poví určitě hodně právě Vratislav a tady Jana. A pak se ponoříme do Web3 a decentralizace a určitě Julie nám tady poví hodně o metaverse a virtuálních světech i z pohledu umění v prostoru a podobně. A na konci se budeme snažit trošku nějakou futurologickou vizi. Samozřejmě, pište nám dotazy, dostal jsem tady informaci od režie, že nám můžete psát dotazy, takže pokud budeme stíhat, tak potom se budeme snažit odpovídat. Co budeme vědět, odpovíme. Tak jo, takže já bych šel teda k tomu prvnímu tématu umění. Umění to je věc, která určitě spoustu lidí baví a zároveň některý to slovo dráždí. Já nevím, je tady někdo, kdo když slyší umění, tak se mu zvedají chlupy na zádech. Já vím, že taky někdy bývají. Tam se někdo hlásí vzadu? Ne. Všichni milují umění tady. To je dobrý, tak to je super. Tak dobře, takže umění může vypadat různě. Otázkou, jestli umění je, když tady Jumpy kreslí, maluje štětcem na stěnu a paníček ukazuje, co má udělat a pak tam napíše Trump a ještě to počurá. To nevím, jestli úplně umění je, jestli ten pes má nějaký politický názor, to si taky nemyslím úplně, ale prostě šíří se to, možná jste Jumpy ho viděli, jo? Malující pes. Pak tady přichází malující delfín. Malující delfín to je taky otázka, jestli je to umění. Samozřejmě na lidi to pak
tlačí a vytváří vyšší nároky a dělají neskutečné věci. Třeba se rozeběhnou proti zdi jako tady ve Velké nádheře, anebo v jednom japonském filmu, kdy chlápík jede s dvouma kyblíkama a narazí do zdi. Takže v podstatě první obligátní otázka, a já bych asi popřemýšlel nad tím, co je vlastně umění. Nějaký banán přilepnej na zdi, který někdo sní a pak si říká, jako je to umění, není to umění. Já nevím, jak vy to vidíte osobně, kdo se chce uzmout první tady tohle, co je umění? Já nevím, Jano, co ano, ty na to? Klidně. Jak ty vnímáš umění? Co je pro tebe osobně umění? Jako nemusíš říct jako... Pro mě osobně je to samozřejmě strašně subjektivní věc, to znamená, že opravdu budu mluvit za to, co je to pro mě osobně. A ještě bych ráda řekla, že se tady dneska bavíme jenom o vizuálním umění, což asi každý pochopil, ale je dobrý to říct, protože víme, že je hudba, literatura, film a tak dál. Takže dneska řešíme pouze vizuální umění. Pro mě je to vlastně nějaká zpráva, která jde směrem od umělce ke mně jako k divákovi a která prostě nějakým způsobem zapůsobí na moji duši nebo na moje ego, na témata mého ega, a když to na mě zapůsobí nějakým způsobem hluboce a vizuálně, tak je to pro mě umění. Ale samozřejmě, když by to bylo jenom o tom, že třeba tím jediným člověkem, na koho to takhle zapůsobí, budu já, tak tam nevznikne ten nějaký společenský konsenzus o tom, tak tohle je umění, tohle je umělec, to znamená, že vlastně tam je potřeba, aby to umění nebo to dílo oslovilo lidi, publikum, média, sběratele, galeristy, aby se ten umělec vlastně mohl nějakým způsobem etablovat a někam posouvat a prostě, aby tam byla ta společenská domluva o tom, co je umění. Takže to vlastně, jestli to můžu skočit, tak to rozděluješ jakoby do takového subjektivního pohledu, co působí na tebe, a pak do takového toho veřejně etablované umění, který je tam potřeba, aby prostě aby to nebylo opravdu jako to sdělení, jenom se dotklo jako výjimečně pár lidí, ale aby tam vznikl ten konsenzus společenský. A osobně, já třeba umění hodně vnímám z pohledu řemesla, když je někdo schopen něco hodně kvalitně udělat, krásný objekt, který funguje, užitý umění, a pak právě to iracionální umění, který nejsem schopný vysvětlit, proč to na mě působí, ale líbí se mi to. Je tam nějaký hlubší dopad. Jo, určitě. Jako i ten nalepený banán může jako... Jako mluvíme o něm. Dobrý, tak já myslím, že je asi jasný. Jak to vnímáš ty? Já musím říct, že to vnímám hodně podobně jako ty. Že vnímám umění jako něco, co nás vlastně obklopuje, kamkoliv se člověk podívá, a že je vlastně těžší hledat vlastně, co není umění. Že vlastně všechno, co tady vlastně třeba dneska vidíme, tak někdo navrhnul. Někdo do toho dal něco sebe a tam vidíme jako to umění, jako kolikrát, možná trošku přeháním, ale také to vnímám já, a zase třeba z druhé strany mě několik lidí, nebo já nevím kolik, možná i desítek lidí třeba i na sociálních sítích nařklo z toho, že nejsem umělec, protože dělám digitální věci. To znamená, že pro spoustu lidí je umění to, že si vezme člověk štětec a začne malovat, což tak asi dlouho bylo, ale dneska už to tak není. No, to je totiž podvádění, že když čepuje digitální nástroj, tak vlastně podvádí, že ono si to přizmlušuje. Přesně, už to dělám jenom myší a nevím čím, takže... Takže pro někoho třeba ani nejsem umělec, a pak je to hrozně přesně subjektivní posoudit. Nemám na to nějaký vyhraděný názor. No, tak to je otázka vždycky, no, protože opravdu je o to, co ten člověk vlhrá, jo? Jestli skutečně vnímá toho člověka, co chtěl sdělit tím, co tvoří, anebo řeší ten způsob, kterým to vytvořil. No, já bych se chtěl zeptat, Julie, ty jsi vlastně teď vrátil, jak jsem říkal, z Paříže, což je město umění, lásky a krásy. Cannes. Paříže? Cannes. No, z Cannes, pardon, tak já jsem se bavka. Cannes, ano. A v Paříži jsem byla na jaře. Tak v Paříži bys byla na jaře. Ano, v Paříži jsi byla na jaře na Metaverse akci, na NFT akci. NFT Paris. Ano, takže každopádně z Francie, která je tradičně líheň umění, jo, a oslovovat tě něco, nebo co pro tebe osobně umění, jak to na tebe působí? No, já vás trošku vlastně asi zklamu, protože já nejsem až tak jako tradičně zaměřená na tradiční umění. Nikdy mě zas tak moc nebavilo procházet se galeriema a koukat na obrazy. Já jsem vždycky byla víc jako zaměřená na hudbu,
A ačkoliv jsem, ale musím jako zase říct, že jsem jako hodně vizuální člověk díky obrazům nebo díky tomu, že vnímám svět pomocí očí, tak si prostě pamatuju věci. Nejsem člověk, který by si byl schopen zapamatovat psaný text, naopak si to potřebuji vždycky propojit s tím obrazem. Ale pro mě je umění spíš jako propojení více věcí. Potřebuju k tomu asi víc smyslu, bych řekla. Je pro mě důležitý i ten zvuk. A proto si myslím, že mě i tak baví všechny ty imerzivní technologie, protože tam se propojuje všechno. Je to něco, do čeho se ponořím a ten obraz mám všude kolem sebe. Takže to je to, co mě baví a zároveň k tomu je pravděpodobně nějaký zážitek, sound design a tak. Jasně, takže já vlastně vím, že ty seš původně, no ty seš zpěvačka, takže ty to vnímáš i zvukově, jak říkala Jana na začátku, my jsme třeba ty vizuální lidi, takže ty to vnímáš i po těch dalších stránkách a ono to nejzajímavější je vlastně, když se propojí zvuk, obraz, pak vznikají zajímavé díla. Ta kombinace je pro mě nejvíc, bych řekl. No dobře, no, my toho máme ještě hodně před sebou, já ještě projedu druhou otázku, která samozřejmě obligátní. Máte potřebu se vymezovat k tomu, co umění není, jako tady Frank Reynolds v jednom filmečku vtipným, kdy šel a ukázal nakonec na prostě nějaký systém klimatizace, že to je pro ně umění, všechno ostatní se mu nelíbilo. Já vím, že Jana vyprávila, že se jednou stalo něco podobného na nějaký výstavě, že šla a obdivovala tam nějakou technologickou vychytávku, jako nějaký exponát. V rámci moderního umění současného, když to byla galerie v Santiago de Compostela a byla to expozice moderního umění a prostě bylo to takový hodně, jak to říct, no. Nebylo poznat, jestli zrovna tady ten odsávač vzduchu je umělecký dílo, nebo jenom odsávač vzduchu. Oni pak můžou vznikat takový podivný situace, jako třeba bylo ve filmu Čtverec, tady jako doporučuje výborný film, kde třeba část toho umění uklidili jako odpad. Ono se to stalo i ve skutečnosti, kdy tady tam se ta známá instalace, kam půjdeme zítra tancovat, dvou umělkyň, přišla uklizečka a uklidila to a naházala to do těch pytlů a odnesla to a naštěstí pojišťovna jim to uhradila, jo? Ale prostě některé umění už je takové jako maskovaná, člověk v podstatě neví. Jo? Takže otázku, já nevím, máš třeba, Vráťo, potřebuji někdy třeba říkat někomu, tak tohle fakt umění není, nebo je ti to jedno? Je mi to jedno. Je ti to jedno? Vůbec nepotřebuji jako dělat někde nějakou linku, že tohle to už není umění, pak to nepotřebuji nějak řešit. A myslím, že Julie, ty jsi asi v tom taky hodně liberální, že to máš jako nech žít a žij a tvoř. Ano. Pro mě třeba je to jako, když tam cítím a to je jako docela relevantní v tom, teďka v tom digitálním světě, když tam cítím ten kalkul, jako že to ten člověk dělá spíš pro peníze, než proto, že musí něco, že má tu nutnost vytvořit umělecký dílo, tak když se mi nezdá, že to je prostě upřímný. Jakoby, no. Chápu. Takže prostě rozlišuješ mezi takovým tím upřímným a neupřímným uměním. Prostě taková to účelná věc, která jo. Třeba nemá tu skutečnou message, na kterou si hraje. Což je vlastně pokrytectví, jestli to chápu. Protože pokrytectví umění, rozumím. Jako asi chápu, že tvoje reakce na něco takové nebude tak jako ostrá, jako třeba tady v André Show, kdy tam se hrál před lidmi rozdemolování galerie. To byla taková extrémní záležitost. Vím, že jsme tečně kultivovaní a umění bereme hodně demokraticky, ať si ukáže, co se komu líbí. Tak, takže my to máme opravdu hodně, takže já přijdu teď už k otázkám, které se týkají vyloženě tvorby, takže to je umění a kreativita v digitálním věku. A to je něco, co je opravdu zajímavé, protože teď v poslední době se to raketově mění, přicházejí opravdu revoluční časy, někteří z nás se bojí, někteří se těší, jsou situace, kdy se objevují úplně nový nástroje. No a otázka první, která je opravdu legitimní, je, jestli v dnešním věku digitálním věku, má ještě pořád vůbec smysl originál? Jo? Má vůbec původní originál ještě dneska smysl pro vás, jako pro diváky, jako vlastnictví nějakého originálu, nebo a tak dále? Jak vy to vnímáte? Má dneska originál smysl? Co je vlastně dneska originál? Já si myslím, že naopak vlastně s rozvojem sakra, teď se mi potřebuji napít. No.
Vlastně ta technologie NFT, tak tuhle otázku nějakým způsobem je exponovaná teďka. A má to velký smysl, protože pro toho člověka vždycky bude hrát roli, jestli je tam ten opravdu reálný podpis nebo ten od toho umělce. Když je to kopie, tak vy nemáte pocit, jako kdyby to bylo vaše, není to vaše prostě. Jako, nevím, teď si vzpomenu na jednou jsem provedla takovou neúplně jako korektní věc před lety, když moje kamarádka dělala výstavu video artu a mě to jedno dílo oslovilo tak extrémně, že jsem věděla, že se na něj chci koukat znova, ale v té době neexistovaly NFTčka, nic, jako nebyla možnost, jako že si to koupíš. Já jsem tu kamarádku ukecala, aby mi to dílo poslala a já jsem si ho doma, ne, to bylo video art. Ano. Já jsem se na něj mnohokrát doma dívala, užívala jsem si to sama v soukromí pro sebe. Cítila jsem se provinile. Nebyl to ten originál, že jo, který jezdil po výstavách vlastně video artu. Já jsem ho pro sebe měla, ale neměla, nebylo to moje vlastně. Neměla jsem na to právo se na to dívat. Tohle NFTčka teďka řeší, protože ten token jako vlastně, vy si to koupíte, je to vaše, pro vaši jako osobní potřebu. K tomu NFT se asi určitě ještě dostane, protože to je velký téma. Tady takový jako menší doznání, že být originál určitě má smysl, protože tam je i to svolení toho umělce a pro mě. Jak to vnímáš, Vráťo, ty, jak vnímáš vlastně ve své práci vůbec jakoby originál? Já vím, že ty hodně prodáš přes to NFT. Je to pro tebe něco jako podpis třeba, nebo jak to vnímáš? Já bych právě ještě chtěl možná doplnit Janu, protože ano. Se mi stalo, že jsem už měl vymintovaný nějaké své věci a někdo mi poslal na Twitteru, že to vymintoval i někdo jiný, že to stáhnul a prodával to jako své věci. Takže vlastně těká otázka, jako ta otázka, já nedokážu odpovědět nějak jako jednoduše, protože vlastně kdo posoudí to, co je ten originál, protože ten člověk si vlastně stáhnul nějaký ten MPEG, nebo co to bylo z toho webu a může to vydávat za svoje. Takže jako důležitý to samozřejmě je, aby bylo jasný, kdo to dílo dělal, ale jako originál, jako nějaký fyzický kus, nebo jasně daný. Jasně daný třeba ten můj poster, to je strašně těžký říct. Ale že vlastně... tohle se dlouhou dobu řeší třeba v digitální fotografii, tam to teda vyřešili tak, že třeba v těch přístrojích si člověk napíše svoje iniciály a každou tu fotku to markruje, že tam je nějaká informace. Samozřejmě se existují jiný způsoby, které třeba tu informaci z toho smažou, ale jako asi směřujeme k tomu, že opravdu do budoucna i kvůli tomu, že my za chvilku nebudeme vědět, co je skutečný, co je reálný, bude asi potřeba rozlišit nějakým způsobem, nějakým podpisem. Toto je autorství, toto je originalita a toto je, že to třeba ten člověk, já nevím, nevygeneroval od někud umělou inteligencí, k tomu se asi taky dostaneme, ale jak ty vnímáš třeba, Julie, je třeba originál, jako jestli se k tomu chceš nějak vyjádřit a versus kopie. Já jsem jenom vlastně chtěla asi doplnit, co tu zaznělo, že podle mě to má vlastně čím dál větší význam, právě proto, kam se ta doba posouvá, všechno se kopíruje, nejenom umění, prostě stačí, že někdo vydá nějaká drahá fashion značka vydá nějakou kolekci a prostě za týden už to prodává tamhle v Asii na jejich shopech, Alibaba a tak podobně. A takže já si myslím, že to naopak bude mít čím dál větší význam a ten zápis v tom blockchainu bude potom už vlastně to jediný, čím dokáže ten umělec jakoby prokázat, že je to jeho. Nebo myslím, že tam směřujeme. Certifikát pravosti v digitálním světě, otisk a podobně. Protože ono to NFT dost často je spojovaný s něčím, jako že to jsou jenom nějaký spekulativní obrázky a podobně. Jo, člověk vidí krásný díla, který to využívají, ale zároveň si spoustu lidí neuvědomuje, že to je nový nástroj, který můžeme třeba i markerovat věci a jejich pravost.
to chápu správně. No dobrý, tak tomu se ještě určitě ještě dostaneme. Já myslím, že asi pojedeme dál, určitě se shodneme na tom, že prostě originál a pořád jakoby vědomí tvůrce, co se děje s jeho dílem do dneska, má smysl už i pro ty vlastníky a ty držitele, protože to má úplně jinou hodnotu potom. Jak morální, tak i reálnou. Jo. To dobře, takže asi se posuneme dál. Takže je jasný, že, jako, že v dnešní době je otázkou, co je nebo není originál. Já tam mám jen takový příklad s Alenkou, jak se vyvíjela v čase a její adopce od roku 1865 až do dnešních dní, kdy vlastně Alenka prošla různýma stavama, příběhy se různě adaptují. Docela pěkný pořad o tomhle má Honza Rybka, jestli ho znáte, vypravěči pohádek, tak tam vlastně mluví o tom, jak se mění pohádky v čase a ztrácí třeba na originalitě a už člověk ani neví, jaký byl původní smysl té pohádky. Jo. Takže to se možná může dít s některými díly, když se je nebudeme chránit v digitálním světě. Jo. Takže pro nás osobně je otázkou, kam to směřuje. No, další věc, co je pro nás velký téma, je určitě jsou digitální nástroje. Digitální nástroje, těch se objeví teď obrovské množství pro 3D, 2D, film a tak dále. K těm dalším virtuálním se dostaneme později, ale ty digitální nástroje, velká otázka je pro tvůrce. Možná bych teď dámy proměnou, možná začal rovnou Vráťou. Proč si myslí, že digitální nástroje jsou skvělý a tvůrce milují? Já nevím, miluješ digitální nástroje, nebo je tak jako bereš jako dobrý sluha, zlý pán, nebo jak je vnímáš? Tak bez těch digitálních nástrojů bych asi nedělal to, co dělám, takže samozřejmě vítám. A proč jsou skvělý, no, tak umožňují asi spoustu lidem, kteří třeba nemají to nadání, takový to dělat to klasické umění. Když se bavíme o tom vizuálním, tak prostě jako malovat, kreslit a tak dále. A vlastně, když to úplně zase stavím na ty NFTčka, tak vlastně i ten NFT svět umožňuje těm lidem, kteří dělají vlastně všechno digitálně, se tím třeba jednou živit nebo... A ono to je vlastně i, že to jednak zrychluje, zefektivně tu tvorbu. Někteří lidi říkají, že si chtějí usnadňovat práce. Já jsem třeba slyšel takovou příběh od mého kolegy, známého, který říkal, že na Akádě někde prostě maloval obraz a on vedle toho jel digitál, maloval klasicky oleje a pak třeba udělal takovou věc, že namaloval obrázek digitálně a vytisknul to na plátno a jeho učitel řekl, když to viděl na výstavě z dálky, asi při skleničce, tak už moc neviděl ty tahy. Říkal, no to je super, to je pěkný, ale pak když se dozvěděl, že to je vytištěný digitální dílo na plátně, tak se také otočil a říkal, no, to je podvod. Takže jako otázku je, jestli předtím ta emoce byla upřímná, on řekl první dojem, a pak už přišlo to rácio, jako tohle není to řemeslo. Je to přesně to, co jsem říkal předtím, jak mě jako nějaký lidi nařekli o tom, jestli jsem vůbec umělec nebo nejsem. Těžký, no. Tak já myslím, že hodně z nás si myslí, že umělec jsi, protože ty věci by jinak neměly takový úspěch, jaký mají. Zdobí spousty míst po celém světě, nejenom v digitálu, ale ve fyzickém světě. Takže je to opravdu zajímavá věc. Aby se ještě tomu určitě pak dostal dále, já nevím, jak by ses na to podíval ty, Julie? Jak to vnímáš, tohle z toho, ty nástroje? To jsou dilema toho digitálního nástroje. Má to pro tebe menší hodnotu nebo větší hodnotu než třeba olej? Hodnotu bych neposuzovala. Já myslím, že každá doba si utváří to, co je hodnotný. To, že dřív to bylo kreslení rukou, kreslení prostě barvama, tak dneska to možná může být víc ten digitál, anebo možná naopak, možná začne být víc hodnotný to pravý řemeslo. Těžko říct, pro mě digitální nástroje jsou skvělý, protože já jako člověk, který neumí kreslit, tak díky tady těm nástrojům zdánlivě umím kreslit a umožní mi to se stát na chvíli umělcem. I když ne tím pravým, ale já si v tu chvíli tak můžu připadat, protože bez těch nástrojů bych nedokázala nakreslit. Ale pozor, díky AI dneska může být umělcem každým. Každý, možná. Díky všem já nevím, těm... jestli to tak je, možná to tak není, možná zjistíme, že to tak skutečně není. No o tom se budeme o tom taky bavit, jo. Já nevím, jedině ty s těma nástroji, máš tomu nějakou poznámku s těm digitálním nástrojům? Mně to přijde jako vlastně úplně jako skoro irelevantní se o tom bavit, protože ta bych chtěla zatím přesně, jak říkala, já s tím souhlasím. Tak jak udělal tečku, řekl, je to Julie, irelevantní. Jako každá nec. Doba má svý nástroje. Umění vzniklo prostě, když pra lidi prostě v jeskyních taky k tomu potřebovali ty svý nástroje. Digitální nástroje, copak my, když jako používáme všechny ty mobily, prostě to, my bychom chtěli, aby umění se zaseklo v té staré době a byly tam jenom štětce, jako to přece nedává smysl, že jo? Všechny obory se vyvíjejí prostě zároveň s tím jako lidstvím v podstatě, no, takže
Takže i ta umělá inteligence je jeden z nástrojů a tam taky prorazí jenom ty, kteří si to opravdu jakoby stejně jako InDesign a tyhle digitální nástroje, tak se ten člověk opravdu bude muset, jako třeba ty prompty, to jsou stovky různých jako promptů, a naučit se s tím opravdu není snadný. A garantuju, že 99,9% lidí to vzdá a neudělá to. K AI se určitě dostaneme. Já jenom tady mám takovou jako vtipnou poznámku tady k tomu, jako k tomu umění. Jestli vidíte takovou tu dámu, co si tam upravuje obličej, to je poměrně starší animace z roku 2005. Já jsem to vždycky pouštěl studentům na škole, kdy jsem ještě učil 3D grafiku, 3D animaci. A jmenuje se to polygonální tragédie. A je to o tom, jak tady mladá paní si upravuje obličej, udělá se tam do obličeje díru jak od Picassa a pak zjistí, že to příslušenství těch nástrojů, kterým se může opravovat ten obličej, že má jenom jednocestný Ctrl Z zpět, až už to nemůže se vrátit zpátky a úplně si změní v obličeji a stane se z něho ta Picassova postava. Takže ono hrozně záleží, jak vlastně to umění ty nástroje využívá. Můžou být i špatný nástroj, může být dobrý nástroj pro někoho jiného a dobrý nástroj pro někoho jiného může být zase špatný. Takže je to asi hodně subjektivní. Já osobně taky se v tom hodně potřebuji. A digitální nástroj mám rád kvůli tomu, že ho usnadňuji práci a i jí dělají čistší, jo? Protože ono pracovat s barvama není jednoduchý. Takže to je otázka k těm nástrojům. Pak další nástroje, které se nám tady teď hodně objevují, jsou nástroje ve virtuální realitě, které nám doslova umožňují tvořit v prostoru, malovat kolem sebe, malovat třeba v ateliéru, které nevlastníte, což je teď poměrně nová vydaná verze virtuální reality, to tady můžete vidět uprostřed, to je virtual painting. Tam dokonce funguje i gravitace, možnosti malby a podobně, což je velice zajímavý, pokud někdo nemá na to si pronajmout velkou halu, tak může zkusit malovat v takovém prostoru. Je to velice subjektivní ten prostor. Pokud někdo na to má, tak může jít do obří virtuální haly, do Virtuplexu, o kterém máme určitě zkušenost Julie, ta by o tom mohla určitě povědět. To je velice zajímavý prostor na Černém mostě. A další, takže jak vy vlastně vnímáte virtuální nástroj jako tvůrčí nástroj? Třeba pro Julie otázka jako šitá na kůži. Já myslím, že díky virtuální realitě vzniknou právě úplně nový typy umělců, bych tak řekla, protože prostě každý se specializuje na nějaký ten nástroj, takže díky virtuální realitě se může stát podle mě umělec i někdo, kdo by v tom fyzickém klasickém kreslení nemusel uspět. Chce to úplně jiný dovednosti, jinou představivost a právě ten nástroj, který Honza popisoval, tak je opravdu skvělej v tom, že vy nejste omezený na to, že kreslíte na to 2D plátno, vy kreslíte kolem sebe, vy můžete vytvořit kouly, můžete vytvořit cokoliv, prostě co má navíc ten 3D rozměr. Takže znám i tamhle třeba Natálie, taky jeden z tvůrců, která s těmhle nástrojema pracuje, myslím si, že dokáže potvrdit, že to je potom zase úplně jako jiný zážitek, obzvlášť když to tvoříte přímo v té virtuální realitě. Já určitě souhlasím, protože tam je určitě se otvírají dveře i pro lidi, kteří doteďka třeba byli 2D umělci, ale nerozumí třeba těm složitým 3D programům, tak ta virtuální realita jim to hodně otevírá. Já jsem třeba kovaný člověk přes 3D grafiku, 3D animaci, který se věnuje přes 20 let a pro mě ty nástroje třeba mě připadají třeba trošku zbytečně jednoduchý na to, aby člověk v tom dělal efektivně. Ale chápu, že třeba pro někoho, kdo si chce otevřít dveře do 3D světa bezprostřední tvorby, je tohle super brána. Jo? A zároveň si myslím, že je super to, že má v úzovkách ten ateliér v kapse. Jo? Já nevím, neláká tě taky občas zkusit vrátit něco ve VR, třeba si namalovat nějaký plátno, nějakou limitovanou edici NFT? Jo, nějak mi to nenapadlo, ale... Třeba... Jsi tam udělal třeba nějaký video, jak to tvoříš? Bohužel, zatím ne. Zatím to nenapadlo ještě. A neláká tě to ani? Já jsem taková konzerva v tom, co dělám a třeba jednou. A třeba tě to dělá, kým seš, že ono zase ne každý musí dělat ve virtuální realitě. No a Jani, ty virtuální realitu taky vnímáš jako asi s nějakou... No, já mám k virtuální realitě spíš trošku jako odstup a ano, neřeším to a nemám na to názor. V podstatě mám tam lehkou antipatii, takže... Chápu. Chápu. No, zatím to asi není ještě tak přirozeně příjemný, aby to člověk používal tak, jak by chtěl. Já si teda osobně myslím to, co jste vlastně říkali ve vašem rozhovoru s Arturem na Far Place, tak jste tam o tom mluvili, tak
tak vlastně, že to AR je možná bude pro lidi přístupnější, protože jakmile vás to neodpolí od prostoru a budete schopni malovat třeba ve vašem obýváku, tak to je určitě zajímavá záležitost. Určitě klasická virtuální realita pro ně ty lidi může být příliš oddělující možná. Tak dobře, to jsme projeli ta digitální nástroj virtuální reality a pomalu se dostáváme dál, jestli má původní originál díla, pardon, jestli virtuální rozšířená realita je dobrý nástroj, který bychom si řekli, ale teď je otázka, to, co nám teď přichází, nám se nějak zasekla prezentace, nevím, co se stalo, budeme muset improvizovat, ano, AI generated AI, ano, to jsou nástroje, které teď přicházejí. To je teď plné ovzduší, všude se mluví o AI, umělé inteligenci. Otázka, jestli to je inteligence v úzovkách nebo bez úvozovek, to necháme na jinou diskuzi, protože to bychom tady nevyřešili. Ale samozřejmě, co je zásadní, jak se to teď používá, k čemu se to používá. Já mám tady takový trošku delší intermezo, se zkusím dostat k tomu zpátky. Pardon, musíte si asi tady trošku poladit prezentaci, nějak nám to tady začalo zlobit. Nevím, co se stalo. Signál. Znáte to, je umělá inteligence, už mi to tam nabývá na životě a děje se s tím něco nečekaného. Tak, já se podívám, jestli jsme správně, ano. Tak jo, měli bychom být na správném slajdu? Tak. Já se podívám, jestli tam něco nezlobí. Ještě jednou. Nějak nám tady zlobí technika, teda respektive mě tady zlobí technika. A musel si províst restart technologie, to vypadá, že tady něco zazlobilo a nechce se nám to pustit. Tak nám nadhoď téma, my zatím budeme povídat. No, já to musel asi restartovat, tu prezentaci. Se omlouvám za menší technické potíže. Takže jako otázku je teďkon, kam to teďkon směřuje s tou umělou inteligencí? Jak vy to teďkon cítíte? Já tam půjdu potom trošku ke kořenům. Já v tom nevidím nějaké jako, vlastně mě to začíná obtěžovat všechny ty články o tom, jak umělá inteligence, je toho všude moc, všichni se toho hrozně chytají, jsou to buzzwordy a já si myslím, že to není tak strašně zásadní, jako může to hrát roli třeba v marketingu, jako možná to některým profesím práci usnadní, jiným ubere. Ale co se týká umění, tak já si fakt myslím, že tam to nebude hrát nějakou výraznou roli. Třeba v tom projektu Here After the Art, co teďka dělám, tak tam jsou umělci, co s umělou inteligencí pracují už léta. A vůbec jako tady ten poslední jako rok, co vznikl najednou ten hrozný hype, tak jako neřešej. Pro ně je to prostě nástroj, je to nástroj, který se musíte nějakým způsobem jakoby prostě... Je to nástroj, no já myslím, že já bych na to navázal tím intermezem, mě se to podařilo spustit, já děkuju za ten úvod, protože z toho pohledu umělce já jsem to vlastně chtěl začít, protože jsem si říkal, že by se to mohli začít ke kořenům, protože o kořenech se moc dneska nemluví, jo. Problém doby vždycky je v tom, že se mluví o tom, co je zrovna in, ale málo se mluví o tom, na co se zapomnělo. Jo? A kořeny té záležitosti sahají do poměrně daleké doby. To je trošku takový intro k tomu, co budeme řešit. Znáte někdo jméno Harold Cohen? Říká vám to někomu něco? Hlásíte se někdo? Já ani nejsem překvapený, že se někdo nehlásíte. Jo? Harold Cohen je člověk, který je duchovní otec umělé inteligence a umění. Tohle to propojení, bych řekl. A tam bych se ani nebál mluvit o umění, protože já jsem propadl takový malý obsesi, kdy jsem včera asi do jedné si četl o jeho životě a dal jsem tady nakonec 3 slajdy s ním, protože ten člověk je neuvěřitelný a o jeho životě by měl vzniknout asi film, podle mě, protože ten člověk je neuvěřitelný. Ten člověk vytvořil program, který se jmenoval Aaron. Vlastně Harold Cohen je původně Brit, měl polsko-ruskou rodinu, a vlastně jako s židovskými kořeny ho asi napadlo mu dát Aaron po jméno, protože jak asi víte, tak Aaron byl Mojžíšův pomocník z Bible. Jo, a Aaron jako jeho pomocník s ním žil doslova 40 let. Jo, a on tady píše takovou zajímavou věc, trvalo mi 20 let, než jsem ho naučil Aarona kreslit, jak ho mám naučit vybarvovat do konce života.
Jo, zajímavý část toho příběhu je zlom, kdy on v roce 95 ho skutečně naučil i vybarvovat. To jsou ty neuvěřitelně zajímavý obrazy, kdy tady ten tvůrce, ten Harold Cohen vlastně i učil ten program postupně zesložiťovat tu tvorbu, až došel do fáze, kdy vlastně už tvořil tak, že už tomu ani nerozuměl, jak to vlastně funguje. A říkal, já vlastně si myslím, že není kreativní, ale stal se mým pomocníkem. Už to není jenom nějaký sluha, který mi co vytváří, ale je to pomocník, je to spolutvůrce. Takže tam vznikal takový zajímavý vztah a je na to několik prací, kdy pojednává o jeho životě a tak dál. No a posunul bych se ještě dál, kdy vlastně Aaron Cohen potom dával otázku, jestli vlastně talenta tvorba je vůbec kreativní a inteligentní. Jo? A on napsal takovou věc, že Aaron je sice vysoce inteligentní, ale mít mozek a mít život jsou dvě různé věci. Tohle bych tesal do kamene. Opravdu úžasný člověk. Zemřel v roce 2016 a proto ne, náhodou jsem si vybral tady toho člověka, protože jednak je to duchovní otec té digitální umění a druhák, v roce 2016 se začaly klubat ty velký buzzwordy jako AI, umění a tak dál, aniž by si moc lidí vzpomněl na Harolda Cohena. No a Aaron žije dál, ta umělá inteligence dál tvoří a je uložená, myslím, že v Bostonu v uměleckém depozitáři. Takže to je teď takový úvod a vedle toho máme další už jinou věc a to je v roce 2018 jistá pařížská skupina Obvious vytvořila tady ten obraz, který se vydražil na umělecké dražbě s vědomím toho, že to je umělá inteligence, toto tvořila umělá inteligence, za $432,000. To je docela zajímavá záležitost, to se stalo, ale vedle toho se stala ještě jiná věc, zase opět v tichosti, důležitý tvůrce, ten umělec na pozadí, byl mladý kluk, který se jmenuje Robbie Barrett, můžete vidět jeho profil na GitHubu, což je systém, který zná spousta z vás, pokud tvoříte, programujete a podobně, tak GitHub je taková sociální síť tvůrců, volná tvorba, sdílení kódu a tak dále, nemusím představovat. A tady ten mladý kluk v té době měl 19 let. Takže tenhle mladý kluk, on vytvořil technologii, kterou využil tenhle umělecký tým a ten vydržel za $432,000 tento obraz. Nevím, jestli Robbie něco z toho dostal, těžko říct. Já doufám, že ano. Takže je to takový jako intermezo a právě po tom intermezu bych se chtěl zeptat, může být tvorba realizovaná za pomocí AI brána za umění? My jsme na začátku viděli ten obrázek od té Florencie a Jana vlastně říkala, že to tvořila pomocí AI. Já se to taky myslím, že to tak vypadá, to jako klasický AI. A působí to na mě velice umělecky. Jak vy to vnímáte? Může tvořit AI umění? Určitě. Nejdůležitější zatím je ten koncept a ten vlastně ten umělec nebo ten člověk, který je schopný zadat všechno tak, aby z toho vzniklo takhle unikátní skvělý dílo, který vás nějakým způsobem osloví, zasáhne a potom taky tam hraje roli třeba přidat správnou hudbu a tak dále. Jako je to toho, koncept prostě. Z toho tvůrce se vlastně stává takový jako prvohybatel, jako když řekneš to první slovo, jako je v Bibli, řekne první slovo, a ona ta věc už tvoří. Ale ono to tak v podstatě bylo vždycky. No. Někdo má jako, dobře, ta ruka je vaše, ten štětec míchání barev je vaše, ale vždycky je to ten nástroj, jakoby, prostě. No. Když to potom oprostíte od toho, tak pořád jakoby, prostě tyhle ty nový nástroje jsou jenom ty nástroje toho, co vy vytváříte. Já mám takovou, ještě na vrátil, přeskočím vrátil, takovou kacířskou otázku, kterou se opovážím použít už podruhé, už jsem se jednou ptal, přiznávám se, a doufám, že na mě nebudeš naštvaný. Vytvořil jsi 900 děl, nenapadlo tě vzít těch 900 děl a vložit je do modelu umělé inteligence a vytrénovat svoje alter ego, že by si zrežíroval svého umělce námezního? Mně samotného to nenapadlo, ale psali mi nějaký lidi, jestli bych nechtěl přesně tohleto udělat, takže by se z toho dělali skvělý NFT projekty a budu víc všechno. A to už je teda docela dlouho, co mi psali s tímhle s tím. A nikdy jsem to nerealizoval, takže neudělal jsem to. A přitom je to jako zajímavý, protože vlastně já mám spoustu té svojí práce takových jako geometricky srovnaných nějakých bloků vedle sebe, dejme tomu,
který by asi šly docela jednoduše to umělou inteligenci nějakým způsobem měnit a dělat různé alternativy těch děl. Takže by to asi šlo, ale... A když ti skočím do řeči, tak ty vlastně, co jsme se někdy bavili, tak vlastně ty jsi říkal, že ta tvoje vizuální estetika vychází inspirací i z Bauhausu, což je vlastně zajímavý styl, ale někdy se staví takový jako až bizarní situace, kdy někteří lidé si už myslí, že Bauhaus je to, co tvoříš ty. Jo, protože je to jako jsou situace, kdy zaměňují inspiraci za tu adaptaci, ale ty vlastně jakoby adaptuješ, ale vymýšlíš úplně nový pojetí Bauhausu, to chápu správně. Jo, je to pravda, že vlastně mě vždycky inspirovala jakoby doba, nebo teda, pardon, Bauhaus škola a všechno, co vycházelo z té doby, což jsou nějaký 30. leta minulého století. A mimo jiné to byla grafika z té doby samozřejmě. A v několika těch grafikách bylo oko, nebo symbol oka. A já ho vlastně díky tomu, že mě to inspirovalo, to používám ve svých dílech jako takový odkaz na to, že tomu vzdávám hold nebo tak. A to jsem spojil už s tím, co jsem dělal do té doby a to je nějaký můj styl. Ale dneska, když mám velký sledování, větší sledování na sociálních sítích, tak když si člověk zadá do Google nebo do Pinterestu Bauhaus design, tak tam spoustu věcí vypadá jako ode mě, což je naprostý halus, protože jako ta původní grafika vypadá opravdu úplně jinak, než jako to, co dělám já dneska. Jako já to fakt jenom inspiroval. Nepřepisuješ tím trošku tabulky? No, jako mě to samotného štve, protože nikdy si to googlím sám, abych třeba objevil něco, co jsem ještě neviděl a vlastně tam vidím spoustu věcí. Najdeš svoje díla. No, právě, že jenom ty, co tak vypadají. No. A Julie, jak ty to vidíš? AI a umění, jako když nechá někdo tvořit AI za sebe, nebo jenom říkat, co dělat? Já myslím, že je to naprosto legitimní. Je to prostě nový nástroj. Zároveň si myslím, že ty umělci v tom dokážou taky najít svůj styl. Jasně, bude na tom, jako, jak se tomu říká, teď mi padlo to slovo, bude na tom spoustu lidí prostě se podílet s nějakýma nekalýma účelama, budou to využívat pro nějaký nekalý účely, aby vydělali rychlý peníze, ale myslím si, že pro ty pravý umělce to může být skvělý nástroj a můžou si i přesto pořád najít ten svůj styl, který bude rozpoznatelný. Varovný prst, aby to bylo dramatický, ale pak přišla apokalypsa. A ta apokalypsa se stala v roce 2021 a 2022. A já tady mám k tomu takový intermezo, jo. A teď budu trošku negativní, jo. Protože umělá inteligence, ona otevřela prostor, ale otevřelo nezřízeně, já bych to jinak ani nenazval. Nezřízeně takovým způsobem, že internet doslova začal zaplavovat něčemu, čemu já říkám, nevím, je to umění, není to umění. Tohle, co tady vidíte, to jsou prostě obrazy, které vznikají obrovské množství teďkon. A co je jeden obraz, tak to je v podstatě model. To je model umělé inteligence a začaly se tvořit tyhle ty přebujelé krásky, začaly vznikat obrovské množství obrazů, které vycházejí třeba i z vizuálu reálných osobností. Teď se třeba vytváří kopie celebrit. Takže to, co tady vidíte, každý ten obrázek není jedno dílo, každý ten obrázek je jeden model pro umělou inteligenci, který se nacvičil třeba na 5000 obrázcích konkrétního člověka a je schopný generovat jeho alter ego. Jestli je to dobře nebo špatně, já nevím, ale otázkou je, jestli to nevytváří obrovskou inflaci, protože ta tvorba je najednou strašně snadná a může to dělat kdekdo si tam může Jennu Ortegu vytvořit a udělat si z ní prostě poplagátovanou místnost. A kdo tohle zastaví, to je otázka, jo? Možná se to nemá zastavit, možná se lidi mají unavit tím množstvím, protože to množství je teď neskutečný. Jo, možná jedno z prvních hlasů, který zvolal stop, tohle není v pořádku, byla komunita na ArtStationu. ArtStation je jedna z velkých komunit, kdo znáte, tak se tam schází digitální umělci. A v jednu chvíli to tam vypadalo takhle, to znamená místo uměleckých děl, tam lidi začali vyvěšovat demonstrativní letáky Stop AI, nebo zastavte to šílenství, protože vlastně ty lidi, co tam tvoří, to jsou lidi, kteří třeba dávají jeden, dva obrázky třeba za týden, pět za měsíc, tři třeba za měsíc, a najednou, tam byly stovky, tak teklo to tam proudem. A najednou ty lidi, kteří tvořili v tom AI, nechápali, že jsou úplně v jiném prostředí, že to jsou mezi lidma, kteří tvořili a řemeslně vytvářeli, a najednou mezi nima se objevuje něco, co je trošku jiného prostoru. Tohle stavba se změnila,
A v téhle chvíli je to tak, že už vlastně ta situace je taková, že už na ty len z ty galerie, kam chodí klasičtí digitální tvůrci, zní to divně, ale klasičtí digitální tvůrci, už AI tvůrci tolik nechodí, mají svoje vlastní galerie, no a mohl to zastavit maximálně Chuck Norris, vygenerovaný přímo v AI. To je přímo model Chucka Norrise, tam je několik tisíc obrázků opět, zatím to stáhlo jenom 340 lidí, takže až to stáhne 5000 lidí, tak uvidíte všude Chucka Norrise. Jo, tenhle model byl vytvořený teprve nedávno, to teprve uvidíte, to teprve začíná tohle. Takže je to jenom úvod k té jakoby té apokalyptické věci, samozřejmě jsou tam i ty pozitivní věci, tohle jsou modely, které jsou trénované na architekturu, to je, každý ten model je třeba specializovaný na něco jiného, něco je na japonskou architekturu, něco je třeba designováno na moderní, na dřevěnou a tak dále, takže je vidět, že vlastně jde to používat i produktivně, i kreativně, ale zároveň to může vytvářet obrovskou inflaci. Může to být velice kreativní. Bangladéšský Harry Potter. Díky AI se dozvíme něco, co bychom se možná nikdy nedozvěděli. Další věc, která může být velice zajímavá, určitě na to ocení kolega. Další věc, co může být velice zajímavá, je tahle situace, co nastala. A potom přijde další otázka na vás. Tady ta situace hnula s velkou částí veřejnosti a to byla situace, kdy tady Jason na jistém soutěži v Colorado získal první cenu za tento obraz. Zvedlo to velkou nevoli a zároveň i obdiv. Jednak nevoli kvůli tomu, že lidi nevěděli, jak to vytvořil a dozvěděli se to až ex post. A druhá i proto, že vlastně to ve spoustě těch tvůrců vytvořilo určitý strach, že se něco děje. Takže tohle je podle mě obraz, podle mě jako ten vydražený obraz, obraz, který bude jako checkpoint v rámci umělecké tvorby brán jako ten zlom, kdy se někdo dovolil přihlásit obraz do soutěže, až by to někomu řekl. Každopádně on vyhrál asi nějakých $700 nebo kolik, ale myslím si, že to, co se dělo okolo, bylo mnohem silnější než on sám. No a vedle a toho máme... A teď jsi řekl, že to vytvořil umělou inteligenci. Až potom to řekl. No. Tak. A byl naštván, respektive rozčarován, že to těm porodcům trošku vadilo, že se to dozvěděli, že to tvořil přes umělou inteligenci a že to nenamaloval digitálně. No a pak tam máme jiné příklady, to je ten pozitivní příklad, třeba tady Karen X vyzdobila Cosmopolitan první AI obálkou. Já si nejsem jistý, jestli skutečně byla první ta obálka, možná, že i ten Cohen nějakou svou, ten Harold Cohen nějakou svou obálku měl, protože jednou dobu byl opravdu hodně publikovaný. Takže ten takový jako hodně delší intro k další otázce, kdo je autorem, kreativním tvůrcem při použití AI? Je to skutečně ten člověk, který to nadiktuje, anebo ten programátor, co vytvořil to AI? To je velice záludná otázka. Řekněte klidně, nevím, nebo myslím si jim tohle. Je to ten umělec za mě, ale určitě k tomu budeme potřebovat právníky, který budou sledovat, jak pracuje tomu dají nějaký rámec. Protože tady vzniká jeden problém, že my můžeme vytvořit AI, který vytváří prompty, ChatGPT, který diktuje Midjourney nebo Stable Diffusion a oni budou něco tvořit. A bude to takový perpetuum mobile a ten člověk jenom dá enter, tvoř mi tohle. Jo? To je otázka. Souhlasím, zároveň, když se bavíme o klasickém digitálním umění, tak tam se můžeme bavit úplně o tom stejným, jak funguje Photoshop, Illustrator a After Effects, je to vlastně dost podobná diskuze. Takže si myslím, že to je určitě ten autor, ten, který vytváří to AI umění, který je tím autorem, aspoň v mých očích. Já si myslím, že to množství jako všeho, co ta AI v sobě má nahraný a z čeho to tvoří, že tam asi potom už úplně není a plus všechny ty typy promptu, když s tím někdo pracuje opravdu kreativně, tak tam už absolutně není zná ta inspirace třeba prostě, odkud to jako pocházelo prostě, no. Jako docela zajímavý zlom v tomhle, co přesně teďko říká Jana, abych na to navázal, je třeba v český balí Kotlince, to přišlo samozřejmě o trošku později, se spožděním pár měsíců. První, kdo byli průkopníci, byli Živě a VTM a podobně, kteří začali si dělat články s těmihle obrázkama. Ono je vidět, že ty prompty ovládají nějak omezeně, proto vypadají všechny dost podobně. Velký game changer byla tam ta reklama na jednu nejmenovanou banku. Někteří z vás tady asi zaregistrovali. Měli tam docela vtipný copywriting, že nejcennější vzpomínky často nestojí nic. Myslím si, že velice ušetřili za ilustrátory. Ale samotný kreativní koncept nebyl úplně špatný, protože fungovalo to tak, že vy jste šli na webovou stránku, kde jste napsali, jaká byla vaše nejhezčí vzpomínka a oni vám ji pak vytvořili. Takže vlastně
to by asi stalo jinak obrovský ranec, takováhle kampaň, kdybyste zaměstnali stovky ilustrátorů, ty budou tvořit obrázky na přání, to asi by bylo finančně neúnosné. No a pak jsou otázky, vlastně, jestli vlastně to, že nám to bude asi brát práci a bere nám to práci, respektive bere to určitě ilustrátorům, kteří už asi zažívají nevšední dny díky tomuhle, tak je otázka vlastně, co zpětně s těma naučenýma modelama, protože ty modely, oni natahli do sebe tisíce a tisíce obrázků, ale my nejsme schopní zpětně reverzním inženýrstvím zjistit, jaký obrázky se tam dovnitř natáhly, protože my nevíme, jak v tom modelu vlastně ty obrázky vypadají, jo? Protože tam je těžký zjistit, jaký autoři tam jsou uvnitř. To je hodně velký problém a myslím, že tohle nevyřeší ani právníci a uvidíme do budoucna, co se s tím bude dít. Myslím, že Shutterstock, který už taky pracují třeba s umělou inteligencí, už vyplácí někteří tvůrce, kteří sloužili k vycvičení umělé inteligence. Že uvidíme, jaké budou další dny v tomhle tom. No, jsou tady další kreativní nápady, jako třeba tady chlapík s ručníkem, který se změnil tady v modrou krasavici, to je opravdu neuvěřitelný, ale i tohle jde dělat s umělou inteligencí. Já si myslím, že tohle je docela jako dobrý příklad toho, jak někdo může za low budget udělat něco, co by stalo dřív poměrně dost peněz. Takže AI je určitě dobrý nástroj. V našich luzích a hájích, to je vidět tady úplně napravo, to je nástroj Absinthe, to jsou průkopníci z českých lhů a hájů, si se tady použil nějaký chlap z Koreje, nějaký chlapec z Koreje si na tom vyhrál, ale původně ten Absinthe pochází z českých lhů a hájů a byl ještě dávno před Midjourney a před třeba DALL-E. Takže jenom chci říct, že i u nás jsou kořeny AI technologie poměrně delší. Pracují u nás například s tím Jakub Javora a další skvělí umělci. No, další game changer je v umělé inteligenci tahle věc. Já nevím, jestli jste to zaregistrovali. Pro mě osobně je to třeba splněný sen, tohle. Jo, ale zároveň mě to trošku děsí, když vidím ty lidi, jak to prezentují. Jo, tady je příklad toho, že když nakreslíte opravdu ošklivou skicu, tak pak můžete z ní dostat docela pěkný obrázek, když tomu napíšete správný prompty. Za velice krátký čas. Jo, a já jsem si vzpomněl na jeden takový příklad z minulosti, kdy se dělo něco podobného v jednom filmu, kdy Mr. Bean se snažil zachránit Whistlerovu matku. A představte si, že to bylo v roce 97 a tady opravdu v roce 2012 tady paní, která to myslela asi dobře, se snažila zachránit tady obraz Ježíše, který byl schátralý a jeho restaurovala, tak ho přeměnila v takzvaného opičího Ježíše, jak se mu říká na sociálních sítích. Takže tyto lidi, kdyby dneska měli v rukou umělou inteligenci, tak oni by vlastně pomocí té své skici asi tu svou tvorbu zachránili, ale v reálu to vypadá potom jinak. Takže ten nástroj je velice zajímavý, převádění skici do hyperrealistické nebo stylizované 3D tvorby, to už je dneska další věc, která umělá inteligence umožňuje. Jo, a myslím si, že tam se to ještě ani nezastaví, to ještě půjde dál. U videa a filmových efektů tam už jenom očekáváme, kam se to ještě posune. Takže to je jenom tak jako úvod k té umělé inteligenci. Je to z mýho pohledu na jednu stranu pozitivní, na jednu stranu jsou tam možná i ty stinné stránky. Já nevím, vnímáte nějakou stinnou stránku třeba v tom? Já ji tam třeba vnímám docela dost. Asi to některým třeba grafikům jako takovým, když tady mluvím o mojí branži, třeba může vzít práci, zároveň jsem teďka viděl někde vtip na sociálních sítích, že aby to těm grafikům vzalo práci, tak ty klienti musí vědět, co chtějí. Takže to jsem taky tím pádem ty grafice o tu práci nepřijdou. Určitě. Ono se asi hodně lidí přesune od té tvorby. Copywriteri třeba začnou být víc vizuální, lidi, co třeba víc tvořili vizuálně, můžou třeba začít něco psát. Uvidíme, no. Bude to třeba lidi motivovat k tomu se učit nové věci. Já jenom ještě tady k paní, co malovala předtím, tady Cecília, tak ona pak se dala nějaký kurzy malby a namalovala takovýhle pěkný Ježíše a dokonce to dostalo i potisk na víno, jo. Tak jenom, že paní se opravdu dřela na to a naučila se takhle pěkně malovat. Takže, tak, no. Takže hází vedle inteligence, umělá inteligence do řemesla, kreativita, umění. To je otázka, kterou si musíme asi zodpovědět s časem. Uvidíme, co to vytvoří, až čas zodpoví. Jinak asi jste si všimli, že na pozadí té naší prezentace jsou obrázky, všechny ty obrázky jsou generované přes umělou inteligenci. Přes Stable Diffusion. Jo? Takže jenom byste viděli, jak to vznikalo. Tak.
No jinak je tady samozřejmě ta pozitivní stránka, o které já bych určitě ještě jeden v rychlosti chtěl s váma mluvit. Co si myslíte o těch nových nástrojích? Třeba, Vráťo, co si myslíš třeba o nový nástroj od Adobe Firefly? To je opravdu zajímavá věc, která umožňuje třeba generovat storyboardy, vytvářet animované texty, 3D a podobně. Co si o tom myslíš? Jak to vnímáš? No líbí se mi to. Já jsem se ošahal sám, myslím, že minulý týden, nebo nějak to opravdu pustil do světa. A zatím to je ještě takový jako klamzy, že ještě jako tam je potřeba nějaký vývoj, ale je teda úžasný, no, pro někoho možná děsivý, jak je to jednoduchý vlastně přesně otevřít pusu tomu psovi nebo nějaké takovéhle věci dělat. Mě to baví. Já osobně to tak jako vnímám docela jako pozitivně, protože když se člověk podívá na ty nástroje, tak některé ty nástroje opravdu umožňují zjednodušovat práci, která dřív byla úplně obtížná, zbytečná, jo. Jo, ale zároveň jsou tady i takové situace, kdy je velký otazník nad inflací, protože toho bude moc, nebo toho bude málo, to uvidíme, jo, protože teď bude najednou snažší vytvářet ty věci v mnohem kratším čase. Nevím, jestli to bude vytvářet větší tlak na ty tvůrce, to uvidíme. Tady ten stav prostřední ukázka je hrozně zajímavá, to je konkrétně projekt, který se jmenuje DragGen, je to zatím jako v nějakém testu a je velice zajímavé, že on vlastně funguje i s pozicováním, kdy vám vlastně umožňuje danou věc měnit. Tady v tom případě, je speciálně třeba pro jenu jako milovnici psů, můžete svého pejska naučit si sednout z jedné fotografie, nebo mu upravit uši, udělat si pěknou fotografii, ale stejně tak jsou tam i situace, kdy můžete třeba měnit délku oblečení, upravovat délku vlasů. Má to určitě obrovské množství využití, od módy, přes návrhářství, po film, všechno možný. Takže ty nástroje přicházejí a v poslední době je opravdu jich desítky nových a nových dalších nástrojů. Takže to je něco, co bude hýbat světem digitálního umění minimálně další rok až 5 let a uvidíme, kam až to dojde, protože ty umělé inteligence se posouvají velice daleko. Tak půjdeme dál, protože máme to ještě pár věcí. Takže umělá inteligence přijala výzvu k souboji s umělci. Ze začátku samozřejmě dělala chyby. To je ten vtipný mém, jak třeba klonovala ruce a dělala chyby, nebo vytvářela poměrně divné situace, kdy tamhle se fotili selfie a vytvořila úplně jinou situaci v pozadí. Je tady i další situace toho, že vlastně umělá inteligence během pár měsíců se naučila ty ruce dělat perfektně. Jo, takže ten progres je velice rychlý. No, a máme tu další otázku. NFT a decentralizované sdílení umění. To je velký téma, o který jsme se bavili už na začátku. A já myslím si, že ještě k němu bylo dobré něco říct. Jak vidíte posledních 2 roky v NFT světě a kam se to teď posunulo? I s ohledem na to AI, jestli to nějakým způsobem ovlivnilo, nebo jak to vnímáte teď? Jak byste to shrnuli za 3 roky? Já si myslím, že umělá inteligence tohle neovlivňuje, tohle to se týká jakoby vlastně spíš jako vlastně na jakých sítích ty lidi spolu komunikujou, kam se to přesouvá, posouvá. Otázka, jak vidíte poslední 2 roky v NFT světě. Já si myslím, že je důležitý ten... Co teď je cítit, je ten odklon od vlastně PFP projektu, od těch vyloženě vlastně, co je strašně moc lidí mluví. A ten. Ano, PFP projekty. Já bych se ještě zastavil tady jednou věcí, a to je třeba váš projekt Divergenti, který jste tady prezentovali minulý rok, takže proběhl nějaký období, který pro vás bylo velice asi zajímavý, protože jste vyzkoušeli si projekt, teď spouštíte další projekt. Hlavně Divergenti jsou zajímavý i v tom, že nejsou jenom PFP, ale je to současně opravdu umění. Je to umění od Marka Ehrenbergera, který tam sedí. Máváme tady Markovi. A ta kombinace, to není to moc častý, že vlastně jakoby PFP projekt je současně umění a že ještě jsme tam měli utility jako pro holdry, že vlastně měli možnost získat tisky podepsaný od Marka toho svého NFTčka a vlastně i je to jediný český PFP umělecký projekt. Já se jenom zeptám jako možná trošku tak jako handlísky. Který z nich jde nejíst na dračku? Jako, který... No, 2 jsou vyprodaný, to je Finker. Finker, takže Finker myslitelé. Myslitel ano, ano. A inventor.
Inventor a thinker. Jo. Takže to je totiž zajímavé, protože ona, každá ta hlavička má nějakou charakteristiku, my jsme se o tom s tenkám Markem bavili, že to je trošku jako takový archetyp, trošku možná až jungiánský. Je to 10 archetypů vlastně lidí, co nějakým způsobem to myslejí dobře s tímhle světem. No a neříká to teda něco o té komunitě, co jsou zač? Jsou tam samý tinkerové a... Ne, jsou různý, každý se stotožňuje s tím, s některým z těch 10 archetypů a je to různý, no. Já jsem animal spirit primárně. Já jsem digital alchemist. Digital alchemist. A kam by ses stavil ty, Vráťo? Já jsem vlastně něco mezi artist a entrepreneur. Aha. Nice. No já nad tím přemýšlel, jednu chvíli jsem si myslel, že thinker, ale možná, no, asi bych se namixoval nějaký takový shake, nějaký pěkný. Ne, tak jako samozřejmě se někteří lidé se stotu, já jsem taky víc jako těch osobností, no, takže... Takže tak. S tím projektem máte pozitivní zkušenost a pouštíte se do další cesty, je to tak? Určitě. Divergenti jsou už tady prostě přes rok a teď máme novou utilitu, kdy vlastně holdři Divergentu tak mají nárok na free minty uměleckých děl zdarma každý měsíc. A zatím proběhly 2 minty, za chvíli bude 3. a nebude to s někým jiným, než tady spousty lidem. Super, což jsou jeho krásné obrazy, které jsme tady představovali. Takže jenom v podstatě pro tebe asi byl ten rok úspěšný, ty 2 roky. Vnímal jsi to dobře? NFT fungovalo? No, asi bych neřekl celý 2 roky určitě. Celý 2 roky určitě ne. Poslední 2 roky určitě ne, spíš já jsem byl vlastně na konci 2020, na začátku 2021, tak to bylo před takovým tím opravdu velkým, takovým tím masovějším boomem. Tak to jsem do toho naskočil na Super Air. Fajn. A prodal jsem během asi 3 měsíců asi 6 kousků za docela dobrý peníze, tak jsem si říkal, tak já si už můžu si hodit nohy na stůl a prostě budu prodávat NFTčka. Což jsem záhy jako zjistil, že to tak vůbec není a asi to tak ještě jednoduchý nebude. A ten poslední rok byl takový jako těžší, hluší asi obecně pro všechny umělce, kteří se snaží prosadit v NFT světě, že ty kolektoři si, nebo ty sběratelé si dávají, nekupují všechno, takhle. Takže, aspoň teda moje zkušenost. Takže v podstatě NFT je jedna z cest pro umělce. Rozhodně. Já jsem teď už dostal signál, že mám už ubíhá čas, koukám, že tam teď přibyli další lidi, ty asi čekají na další přednášku. Měli jsme ještě poměrně docela dost témat k probrání, ale jestli může být NFT moderní podpis umělce, to je otázka, kterou necháme na vás, ať si to vlastně časem zhodnotíte, protože lidi se dřív podepisovali pod svoje obrazy a snad tak to, i tohle může být nástroj, kterým se lidi podepisují pod originální digitální obraz a zvyšuje to pak jeho cenu, nebo respektive říká, že ta věc má cenu, protože je to od toho konkrétní umělce. No jak moc škodí nebo prospívají spekulace NFT, to je další velký téma, který bychom mohli probírat. Jestli mohou NFT sloužit i jako komunikace a spojení s umělcem? To je věc, na kterou budeme ještě si brát podle mě odpovědi mnohem delší času, protože to nám až prozradí až třeba za rok, 2, až se ta technologie, která je poměrně nová pořád ještě, etabluje a lidi pochopí, že to není jenom nějaký scam třeba, jo? Což si spousta lidí nezasvěcných myslí. Co se týká Web3.0 a decentralizace, tak to bych přeskočil, abych jenom skočil úplně nakonec, abych tady nedeprimoval režii, že jsme to trošku protáhli, protože už jsme tady od rána ve skluzu. A posunul bych se jenom úplně nakonec, AI jsme si prošli a úplně nakonec jenom na takový poslední slovo, kterým jsme to tady chtěli uzavřít. Já jenom tady pojedu úplně dolů. Musíme trošku improvizovat, jak se říká, na zaběhu. Tak. Ještě kousek. Ano, už jsme přesně tam, kde jsem chtěl být. Ano, už se blížíme. Takže decentralizace, ano, gatekeepers, Web3.0. A dál ty taky už asi nestihneme, to už je na trošku nadíl. No, tohle je věc, která byla načata venku
Julií a Arturem, že čekáme lidé z Metaverse, s čím přijde Apple. V pondělí se to možná rozvíme, možná se nic nedozvíme, protože někteří zlí jazyko říkají, že Metaverse je mrtvý. Tohle téma, myslím si, že na další povídání, na další panel. Ale určitě, čím jsme se to tady chtěli zavřít, je futurologická vize. Jo, protože každý z nás by tady mohl říct krátkou vizi, kam si myslí, že to teď se vším tím, co jsme tady nakousli, směřuje, protože ta vize bude zpracována v jednom z projektů, na kterém společně tady spolupracujete a budete spolupracovat, to je to Here After the Art, který spojuje umělce z celého světa a bude se snažit nějakým způsobem vytvářet jakousi zprávu. Jo? A já jsem se na začátku právě Jany ptal na to, co je ta otáčící se věc, to je nějaká, já si myslím, že to jsou přesýpací hodiny nebo nějaký tunel do jiné dimenze, Einsteinův, Rosenův most, nevím, co to je. Já jsem si myslela, že se k tomu právě dostaneme a teď to vypadá, že se k tomu dostaneme, ale hodně v rychlosti. Projekt Here After Art je o vlastně účasti 100 renomovaných umělců z celého světa, kteří skrz svoji vlastní, ať už životní zkušenost, nebo tu uměleckou, vlastně budou predikovat budoucnost umění v rámci nějakých příštích 5 let. A tahle kapsle je vlastně časovaná, časově uzavřená kapsle, je to NFTčko. Takhle si to jakoby vlastně nějakým způsobem představujeme, vizualizujeme, určitá zpráva. Ty umělci kromě vizuální části toho NFT vlastně vytvoří, napíšou esej na téma budoucnosti umění v době nových technologií a tohle bude vlastně část toho NFT, který když vlastně ten holder obdrží, tak bude jenom pro něj, nebude veřejná vlastně. A ten holder se sám vlastně rozhoduje potom, jestli tu esej uveřejní, nebo si ji nechá skrytou pro sebe a bude s tím nějakým způsobem spekulovat. Ale současně vlastně na tom, na té kapsly každý z těch 100, tak bude nasazený náhodný algoritmus, který stejně tu esej v rámci těch příštích jako od 1 roku až do 5 let otevře a ten holder na to nebude mít vliv. To znamená, že je to nějakým způsobem trošku gamble, hra prostě a uvidíme. Nicméně ty eseje, co jsou potom publikované, tak už se toho budou jako se toho chytnou třeba média a jakoby teoretici umění a nějakým způsobem to podrobí nějaký expertize. Já bych ještě do toho nic dovolně skočil. Vy teď v té chvíli máte už umělce z různých světových částí, prostě od Ameriky, Asie. V podstatě skládáte ty lidi jako střípky z různých částí světa a vlastně snažíte se o to, aby ty lidi představovali různorodé pohledy na to, kam směřují i s pohledem na jejich kulturní rozdílnosti, jazykový, všechno. Přesně tak, protože pro nějakou budoucnost, jako budoucí definici, co vlastně teda je umění a kreativní tvorba v téhle nové éře vlastně nových technologií, tak je strašně důležitý, aby to bylo opravdu jako ta diverzifikace těch umělců. To znamená, že třeba Glitch of Mind, jeden z našich umělců, který je z Dominikánské republiky, je černoch, je současně gay, tak jakoby jeho vlastně životní zkušenost, co se prolne do toho umění, bude velice odlišná od Orkana, který je vlastně z Azerbajdžánu a zase do toho umění prostě promítá islámský vzory a je to úplně úžasný. Jako. Takže tam nějaká kulturní kořeny se odráží v tom, co vám budou ukázat. Jo, to je taková, a všechno, ale i věk, jako, vlastně i věk, jo. Když to máme jakoby člověka, který mu je skoro 70, Kenny Schachter z Ameriky, tak určitě jako zase to, ta zkušenost jeho, ať už životní nebo umělecká, bude úplně jiná, takže v podstatě je to taková názorová koláž nějakým způsobem a ještě nakonec bych řekla, že máme prvních pár uměleckých děl, které jsou součástí toho projektu a jsou tam.
tam. Takže to, co, o čem se tady bavíme, není jenom teorie, můžete se na to přímo podívat na obrazovkách tam. Já se tady omlouvám režii, protože jsme to trošku přetáhli. Bohužel, my jsme už ani nevěděli, kdy začínáme. Dneska to nějaký takový trošku živější. Takže v podstatě jenom chci říct, že tohle je opravdu pro mě osobně, když jsem to o tom poprvé slyšel, velice ambiciozní projekt, protože vy se opravdu snažíte propojovat lidi z různých částí světa a snažíte se o to, aby to bylo co nejvíc různorodý. A to je velice zajímavé v dnešní době, obzvlášť propojování a ještě přes umění, to zní velice šlechetně, takže já vám držím palce v tomhle tom. Děkujem. A poslední otázku, kterou jsme tady chtěli položit, to je vlastně takový trošku leitmotiv Florencia a její tok času, nebo jak se to jmenuje, ten konkrétní konkrétní art, mi připadá jako trošku takový leitmotiv toho tématu, kam vlastně to směřuje. Tuhle otázku si asi položte sami, protože na tu bychom tady asi odpovídali dále. Jak vidíte budoucnost umění a kreativity za 5 let, protože my jsme o tom se mohli povídat další hodiny, protože máme různé názory na tohle z toho. Ale asi bych spíš v tomhle z tom pohledu spíš chtěl říct tady, co byste skázali vy jako tvůrci, podporovatelé umělců a evangelizátory, motivátoři, lidem, kteří se zajímají umění a chtějí podpořit. Co můžu pro něj udělat? Co v téhle době může udělat pro umění? Co by vás napadlo teďko? No tak v podstatě jako nějakým způsobem v tom být, dívat se na to, být tím divákem, kupovat si to umění ve formě NFT, protože jednou za to budete rádi, já tomu věřím. Takže kupujte, to jsou ty skalní takže první počátky. Věc, kupujte NFT. Co, jak to vidíš ty, Láťo? Já jsem taky chtěl začít těma nákupama. Čistě pragmaticky, jako za něco žít musíme, takže to určitě pomůže. Takže prachy, prostě jako artisti potřebují prachy, potřebují z něčeho žít, je to jasný, aby mohli tvořit, je to jasný. Já jsem teda, ačkoliv nejsem ani umělec, ani propagátor umění, tak jsem taky chtěla říct, teda nakupujte NFT, protože v podstatě to, co stojí za tím, je vždycky podporovat jakýkoliv tvůrce, ať už jsou to umělci nebo spisovatelé, lidi, kteří předávají nějakou hodnotu našim generacím a těm dalším, si zasloužejí být podporovaný, takže taky bych řekla, nakupujte umění. Dobře, já jako moc vám děkuji za to pozitivní slovo nakonec, už tady vidím druhý varování, budeme muset končit, takže jenom pro ty, co přišli a čekají na další zajímavou přednášku, tak trošku taková úlitba, respektive taková menší omluva v typu na hezký večer nebo hezké počtení. Pokud chcete pročíst něco o budoucnosti, tak buď doporučuji výbornou povídku od Stanislava Lema, Futurologický kongres, my jsme se tady taky trošku snažili mluvit o budoucnosti, anebo velice zajímavou knížku, která je trošku víc pop-artová, pokud máte rádi osmdesátky, neviděli jste ten film, i film je docela zajímavý, Ready Player One. Oboje dvoje má jak filmovou, tak i knižní podobu. Předpokládám, že Futurologický kongres asi tolik lidí nezná. Je to velice zajímavá záležitost, takže můžete si zameditovat nad tím, kam asi směřuje ta naše společnost v umění a tak dále. Takže já bych poděkoval teda našim účastníkům debaty, vám poděkoval za pozornost, za to, že jste byli trpěliví i v tom, že se nám to takhle protáhlo. Prostor na otázky asi nebude, co jsem pochopil. A budeme se těšit třeba někdy jindy na viděnou. Mějte se.